Ukáž. No, máš krásně poskládaný brambor dohromady, ale nepatří ty kousky k sobě. Musíš tam dát jiný kousek. Ten jeden je hodně malinký, ten tam nepatří k tomu bramboru. A jak jde vám, bramborové pucle? Koukej. Našla jsi, no vidíš, tak ještě najdi zbytek toho bramboru. A zkus to dát dohromady a pak na mě zavolej, jo? Ukáž. No výborně, Vanesko. No tak si našla. Ale ještě ti chybí tady. Ještě tady chybí kousky bramboru. Hledej. Tak co, jak to jde? Matějine, jest to. Dávej bramburky k sobě. Já už jsem nejde. Ukáž. No, skoro. A ještě ti tady chybí malinký kousek. Ještě malinký kousíček najdi, který tam patří. Už to mám taky. Už to mám. Ukáž, Adel. No, výborně. A máš celou bramboru. Tak to zamíchej. Přijde máma. Máke, já už to mám. A myslíš, že ten brambor měl takový tvar? Máťo, přestaň. Tak Rozálko, taky zkus dávat k sobě bramburky. Tak. Nelinko, pojď dávat dohromady bramburky, pojď. Pojď je zkusit dát k sobě. Adélka už má krásně brambor, tak ho zase rozeber, zamíchej ho a můžeš jít na jinou hromádku zkusit složit brambor. Já už to máš. A je takhle ne. Musíš dávat k sobě dva stejný kousky, Adriánko, hledat. Jestli to takhle k sobě pasuje, nebo jestli tam pasuje jiný. A děláš to dohromady s dětma, když tak, jo?